Krásný den všem, všechny vás zdravím a vítám u dalšího videa na OTTV.cz. Dnes tu máme Man Lion City, samozřejmě je to Bus Simulator 18, co jiného. A dnes, protože to je poslední díl z téhle série, už pátý díl, tak tu jsem si řekl, že to bude trošku speciální, že poslední díl, když něco končí, tak aby to bylo trochu speciální, ne další obyčejný díl. Takže dnes se můžete těšit na speciální díl, kde bude rozhovor s kolegou, s kamarádem. Jürgen byl v reportáži o Peci pod Sněžkou a on mi vlastně občas trochu pomáhá s videí, s různými videí a tak dále. Takže jsem se rozhodl ho dnes semka pozvat, takže až pojedu na dálnici, tak se můžete těšit na ten na rozhovor. Vidíme tady z business třídy, vidíte celkem mrakodrapy a tak. Jo a jinak, co ještě v dnešním videu, tak jsem si zapnul prodávání jízdenek. Budeme prodávat přes tu kasu, co vidíte tady napravo. Takže vidíte, tady nahoře píšou cestující, chce jízdenku denní, obyčejný, jednu. Takže, já se tady překliknu na kasu a tady vidíte takhle si šoupu na ovladači, co tam bude, takhle. Jo, takhle denní a křížkem to potvrdím vždycky. Takže potom obyčejnou, takže to je tady. A tady můžu jako přidat, kolik jich je, takže tady můžu dát pět, nebo takhle jenom jednu. A takhle to vytisknu, teď dám tisk, ano. Tak a teď jsem zrovna nemusel nic vracet a jinak pak vám ukážu, jak to vypadá, když cestující zaplatí víc a vy musíte něco vrátit. Tak. Blinker doleva, samozřejmě se koukneme nejdřív do zrcátka, jestli tam nic nejede a vypadá to, že asi nejede. Tak bych už asi vyrazil. No. Tam koukám nějaká malá obíška, trošku zúžení. To je tady v tomhle tom, to se mu tady týhle části města se říká Astra Park. A je to taková business třída. A tady se často opravujou nějaký části silnice a tak dále. A ta silnice je tu mimochodem fakt moc hezká, jo, vůbec v ní nejsou žádný díry, krásně to tu jede. Takže to je super. No, tady ho máte zvenku ještě jednou. Má jeden, dva, pět párů dveří má, takže opravdu macek. Tenhle autobus je hlavně městský a meziměstský. Tak. Cestující poslouchá opravdu hlasitou hudbu. No co s tím uděláme? Budeme mu muset trošku vynadat, aby toho nechal. Protože jako hlasitou hudbu, to je hrozná otrava. Tak kde ho máme? A tenhle nemá jízdenku. Zkontroloval jsem jízdenku a nemá ji. Zaplatil mi 120 €. No jo. Tak ten se utěšil. A má jízdenku, tak to je dobrý. Jo a těmhle už to zkontrolovat nemůžu, protože už budou vystupovat. Dobře. Ha, tam za náma kolega s Mercedesem. Na lince 14. To je mimochodem ta linka, jak jsem tam měl s Mercedesem do přístavu. Tak to je... To je on. Moc hezké prosklená střešní okna to má, to je moc hezký. Fakt to se povedlo. Takže fakt macek, když se kouknete na délku. 18,75 metrů a víc ani mít nemůže, protože autobus smí mít ze zákona Evropské unie nejvíc 18,75 metrů a tenhle má úplně přesně na milimetr 18,75 metrů, takže a takhle vidíte, jak je to modrý označení, tak takhle vracím. Takhle vrátím 2 eura, takhle 1 a takhle 20. A tam dole to píše, kolik mám vrátit. Jo? Takže takhle se ovládá ta kasa, takže tady máme denní, obyčejná a dva kusy a nepotřebuje nic vrátit. Tak super, já zavřu dveře. Šupy, šupy, tak. Docela zpoždění mám, skoro 2 minuty, to bych si měl pospíšit. No a jinak v tomhle dílu zase pojedu po DLC mapě, pojedu do Kerstatu, moc krásné město. A potom ještě pojedu zase na letiště.
jako v tom minulém díle a akorát na to letiště pojedu trošku jinudy, jo. Úplně vlastně z opačného směru tam přijedu na to letiště. A zase pojedu dneska pojedu hodně dlouho po dálnici. Takže když pojedu po té dálnici, tak tam bude právě ten rozhovor. Takže tak. A my už se na ní, už se blížíme k té dálnici. Což je super, vidíte? Krásně nadabovaný do češtiny, dálnice doprava. Tak, tady jsou hodně díry na tom nájezdu. Správně použitý blinker, no to se mi líbí. Tady jak bliká tohle z toho červený, s tou rukou, tak to je, že tam se nesmí, tam napravo. Tam končí mapa. Jako ona tam je udělaná, ale tam je pak zatáčka a za tu zatáčku už to končí. Jo, celá ta mapa je vlastně ohraničená tam těma horama. Teda, to je zase aut. To je provoz, panečku. Dobrý den, odbočuje. Tak jedem. Teď jsem dal plný plyn a jak vidíte, nic rychlýho. Takže tak no. Mimochodem, tenhle autobus už se rok nedělá. No, rok to bude. 2020 byla nová generace. Jenomže to už jsem vám jednou říkal, když jsem měl s podobným manem, ale krátkým. Že hra je z roku 2018, tak tam logicky nemůže být ten novej, takže... Takže tak. Tam už byla směrovka na Kerštát. A my tady mezi námi vítám našeho kolegu z OTTV. ZJK. Možná ho znáte z reportáže o Peci pod Sněžkou, kde říkal, že je na Sněžce hodně lidí a strašně moc Poláků. Takže já ho tady mezi námi vítám. Ano, dobrý den. Takže otázkou číslo jedna je. Co si myslíš o grafice téhle hry? A jaký je tvůj názor na tenhle autobus, který právě jedu? Man Lion City. Jo, dobře, takže nejdřív k té grafice. Grafika této hry je dost vyspělá a dobrá, samozřejmě protože to je jedna taková z novějších her a je to simulátor. Je to dobrá hra, jak se zahrát na řidiče autobusu. Vývojáři tuto hru velice dobře naprogramovali. Na této hře je výhodou, že se nezaměřili pouze na silnice a její okolí, ale také na ostatní prostory. Jako ta grafika ujde, ale občas se to celkem cuká, to jako musím uznat. Jako je to pěkná hra, jako na autobusové simulátory to určitě patří ke špičce. Takže, a jaký je teda tvůj názor na ten autobus? Man Lion City. Takže, tento autobus je vzhledově velmi dobrý. Vypadá jako normální městský autobus. Design je skvělý. Je také mimořádně úsporný. Jak už název odpovídá, je to autobus městský. Rád bych se jim někdy projel. Byla krásná odpověď. A ten autobus, jako jo, vypadá hezky. Patří určitě k lepším městským autobusům. Jako, je hodně oblíbený, úsporný je hodně, to je pravda, že má hodně nízkou spotřebu. To je na něm super. Nedávno od roku 2019 se taky dělá úplně nová generace, nebo od roku 2020. A takže to je na něm opravdu hodně super. A pokud se s ním budeš chtít někdy projet, tak jezdí pravidelně jezdí na lince 381 a 387. Jedna z nich i určitě jezdí z Hájů, jedna jezdí do Kostelce nad Černými lesy a na té druhé tak to jezdí až do Kutné hory. O ČSAD Pol Kostcem se mimochodem zmínil v reportáži o Kostelci nad Černými lesy, kde je jejich sídlo. A ty autobusy, tak nemají ho jenom jeden, mají určitě aspoň tak 3-4 a všechny splňují emisní normu Euro 6. No, takže asi tak. Tak já ti prozatím děkuji.
A mezi tím tady projedu touhle složitou křižovatkou. Snad se sem nějak dobře vejdu, protože to je hodně důležité. Ještě bych se vám chtěl strašně moc omluvit, že zvuk toho rozhovoru, že nebyl zrovna dvakrát nejlepší, protože Microsoft Teams je jako dobrý jako systém na videohovory, nebo aplikace. Dobrá aplikace na videohovory, bohužel mě jste při tom rozhovoru slyšeli trošku hůř, protože tady JG, měl bych mu vymyslet nějakou lepší přezdívku, JG, to je takový divný, ale takže on měl totiž, pan JG měl totiž lepší mikrofon, on měl sluchátka s mikrofonem a to jsem já neměl, takže asi tak. Ale jinak od letošního roku mám taky lepší mikrofon na zprávy o autech. Že ve všech letošních zprávách o autech je už nový mikrofon, protože předtím ten, co jsem měl předtím, tak byl úplně strašný. Vždycky při těch zprávách o autech tam byla strašná ozvěna a ještě takový šum do toho, jako takový to A jinak jsem teď v tom Kerštatu, jsou tady samý univerzity a tak, planetárium tam bude za chvíli. A ještě co bych chtěl zmínit je to, možná jste si někteří všimli, ale já si myslím, že jste si všimli všichni, že u drtivé většiny videí mám vyplé komentáře. Vy si říkáte jako, proč, že jo? Takže asi tak. Au! No tak to jsem zrovna nevybral dvakrát dobře. To jako, že to, proč je vypínám. Tak vás chci upozornit, že já to nevypínám. Vypíná mi to YouTube osobně. Jo? Blokuje mi všechny komentáře u těch videí. A já to musím po každý ručně zapínat, jo. A asi na 10. pokus už mi to nechají zapít, jo. Takže to opravdu nevypínám já. To bych vás chtěl upozornit. Prostě ve výchozím nastavení, úplně všude mám nastavený, povolit všechny komentáře, úplně všude, jo. A YouTube mi to prostě vypíná. A to mě trochu štve, protože já jako, že jo, komentáře, proč bych vám to zakazoval psát, že jo, když jsou slušný, a to jsou většina těch, co mám u videí, tak jako, proč by mi to měli, že jo, vypínat. Aspoň mi můžete říct svůj názor, třeba já nevím, že teď se to v Kerštatu seká se to dost v tom Kerštatu. A co jsem chtěl, jo no, takže to mě dost štve. Jinak možná jste taky mohli zaregistrovat, že bylo taky živý vysílání tuhle. Asi tak. Bylo asi 3 minuty dlouhý, než mi to taky zablokovali. Chtěl jsem vyhlásit auto roku 2020. Ale, takže to bylo takový, že mi to zablokovali. Takže jsem to zkusil. Já totiž tohle video natáčím úplně na začátku února, když jsem ještě ten druhý pokus živého vysílání neudělal, víte? Já jsem to totiž plánuju teď, že to udělám ještě jednou, jenomže tohle video vyjde už dávno po tom živým vysílání, takže to je takový to. No, takže mi to furt blokujou, protože i spoustu videí mi prostě mažou, blokujou. Nevím, jako co na tom vadí. Jako je určitě spousta jiných videí, které jsou jako trošičku na YouTube takový. Hele, sebereme odpadek. Jo, který jsou prostě takový strašný zprostý a tak. A to jim nikdo nezablokuje, ale mě prostě slušný video, třeba nepovedené záběry, že jo. Mi to taky někdo zablokuje, takže to je trošičku
že někdy mám chuť s tím tubem už úplně skončit, protože nebojte se, jako nekončím. To já jako chci natáčet na YouTube, co to půjde, ale jakože mě to občas trošku mrzí a trošku mě to jako štve, že mi prostě furt vypínají komentáře, všechno mi to blokujou a tak dále a tak dále. No, takže teď doufám, že mi to video taky nezablokujou, že haním YouTube a pak to dám na YouTube, což bych vlastně asi neměl. No dobře, tak se chci YouTube chci omluvit, doufám, že to uslyší, až mi to budou zase chtít zablokovat. Jako, nechci urazit ani nic, ale prostě tohle se děje a je to trošičku jako škoda. Jo, ale jako určitě vás, jako, určitě nechci naštvat komunitu lidí, co ten YouTube vytváří a upravuje, jo. Protože jinak je jako YouTube super, jo. Z pohledu toho diváka, co se dívá na YouTube, je YouTube strašně super, jo. Z pohledu toho YouTubera, co to tam dává, je to trošičku horší, no. No, takže asi tak, no. Takže a teď se blížíme k moři, kterého je planetárium, je opravdu strašně krásné. Podíváme se po jeho okolí. Vy tady vidíte tu velkou propast, jo? Je opravdu hodně velké. Je po takovém násypu. Nalevo tu planetárium. Vypadá moc hezky. Oh my god. Úplně nalevo nad těma kamenama, balvanama. A tam vede ta dálnice, po které jsme měli. Ještě tu nějak šikovně zastavit na té zastávce. Akorát, že tady nesmím zastavovat moc blízko tomu patnu, protože tady ty koci jsou skoro tu silnici. Tak. Otevřeme dveře. Takže. Já to tady zavřu. Sakra. Takže to nejde zavřít. Zdá se, že dveře něco blokuje, co to je, proboha. Aha, co jsem udělal? Přijďte chvilku. Co tě může být? Jiu, já vím co. To nám tam někdo stojí ve dveřích. Někdo stojí ve dveřích a myslí si, že se jako sami nějak zavřou. No teda. Musí dávat pozor, paní. Tak. Teď to zavřu. Tak. Vypnu si motor na chvíli, sice to není moc šikovný tady stát na té silnici. To jako není dobrý nápad, ale tak... Samozřejmě jsme jenom ve hře. V reálu to nikdo nedělejte. Tak. A teď jdeme tady si kouknu na to planetárium. Ještě pohled na autobus. A... Já tu opět mezi námi vítám tady kolegu a kamaráda JG. Ahoj. Mám pro něj poslední otázku a poslední otázka zní. Jak se ti jako líbí tady tohle vlastně, jak bych to popsal, tohle ta část moře, jak je tady to planetárium a tak. Jo, takže ty asi myslíš to planetárium, no. Tak, hned při pohledu, jakoby prvním, co mě trošku jakoby udivilo, byly takový ty obrovský kouly na střeše. No, je tady hodně i okolo, no. Jako jo, to bylo na tom docela zajímavý, protože tady se ještě můžeme kouknout na dálnici. A co myslíš si o té silnici takhle u toho moře? To by asi v reálu úplně nešlo, co? Takhle na to asi ne. To ne, no. Tady jsou nějaký nějaký luxusní domky.
To je mod, to bych taky chtěl mít takhle přímo u moře, že jo. S výhledem, to by se mi obzvlášť bylo, protože bych měl výhled i na silnici s autobusama a i na to moře. To je jako dost super, no. Takže tak. Škoda jenom, že to moře, to nevím, jestli si z toho taky všimnul, ale takže tam je jenom jedna fotka. Že to, víš, že to není animovaný ta hladina, že tam nejsou vlny ani nic. Že to je jenom jedna fotka. Ono je pravda, že ty autobusový simulátory, že to nemá nějakou extra super grafiku. Takže, no. Ale jako jo, vypadá to hezky. Tam je mimochodem výhled na přístav. Tam to je přístav. To vidíte tam spíš nalevo. Tam jsem jel s Mercedesem. S tím kloubovým Mercedesem Citaro. A jak ten noční díl, ten třetí díl, jak jsem jel v noci. Jo, to si vzpomínám. Ano, no, tak to je přesně tam. Tam ještě byly hory za tím přístavem. Jo, tam byly ještě hory, oni jsou takový, jako to radši o tom nebudu ani mluvit, protože když se na ně koukneš, to jsou takový křipičatý, úplně takový dost zvláštní hory. Už zase poslouchá cestující hlasitou hudbu. Tady. No. A ten autobus? Je, jako jestli je nějaký hodně reálný, nebo jako... Here you go. Jestli by se určitě dal udělat i nějak líp, nebo... Tak dost se podobá tomu reálnímu. Jo, mně přijde taky hodně reálný, akorát jsem ho nikdy teda neviděl v té bledě modrý svítivý barvě. To je ten, no. Ale jako jo, vypadá to hezky, sluší mu to a jeho zaměření je spíš jako městský a meziměstský autobus. Takže jo, já moc děkuji tady panu Jirk. Za rozhovor, jsem moc rád, jsem moc udělat. Omlouvám se, pokud ten zvuk neměl nějakou extra dobrou kvalitu. A už bych se s vámi asi rozloučil, protože už to video je opravdu hodně dlouhé. A protože v tom minulém dílu, tak tam měl velký úspěch ten časozběr, jak jsem tam zrychlil tu část videa. Takže já se s vámi loučím a zbytek videa budete mít zrychleně jako časozběr. Takže jo, takže se mějte krásně, my se s vámi loučíme a u simulátoru už bohužel nic nebude, ale určitě bude nějaký livestream, takže se máte na to těšit a naschledanou. Naschle.